Dny otevřených dveří se konají pravidelně na základních, středních a vysokých školách. Konají se pravidelně dny otevřených dveří také v DDM Váška? Ano, konají se pravidelně, myslím si tak čtvrtý, pátý rok. A co přinášejí tyto dny? Možnost, že se k nám můžou děti i rodiče přijít podívat, prohlédnout si to u nás, popovídat si s námi o kroužcích, o nabídce, o akcích. Zastavme se u kroužků, které jsou hlavní náplní Domu dětí a mládeže Váška. V letošním roce nabízíme opět celkem hodně kroužků, tak aby si každý mohl vybrat od sportovních až po humanitní výtvarné kroužky. A tak doufám, že se děti přihlásí, že nebudou váhat, protože budeme přijímat děti pouze do naplnění kapacity. Buďme teď trošku konkrétnější, které z kroužky to budou? Je jich 35, tak já nevím, jestli máme dostatek času na to, abych je vyjmenovala, ale možná, že bych mohla vypíchnout z těch sportovních. Třeba máme docela hodně tanečních kroužků, od taneční školky přes taneční školu až k taneční akademii, to už je pro ty starší. Pak máme nově se rozvíjející majoretky, a to si myslím, že bude. Letos jeden z těch stěžejních kroužků, protože už loni se hezky rozjeli. No, potom z těch výtvarných, zmiňme například výtvarnou dílnu pro nejmenší, ta byla loni hodně oblíbená a hodně navštěvovaná. A pak máme angličtinu, která není nijak věkově omezená, to znamená, můžou se přihlásit děti od těch nejmenších až po ty nejstarší, když třeba potřebují doučování z angličtiny, protože tu angličtinu u nás vede student. A tím pádem uplatňuje individuální přístup ke všem. Takže si myslím, že se tam každý najde. Otevíráte v letošním roce i kroužky, které tu ještě nebyly. Je tu nějaká horká novinka? Nových kroužků je o něco víc, ale ráda bych vypíchla například papírohraní, což je vlastně výtvarná dílna, která se vysloveně zaměřuje na tvoření z papíru. No a pak máme zahradnický kroužek, protože máme krásnou zahradu a chtěli bychom ji letos hodně zútulnit a zvelebit, takže jsme si říkali, že třeba, třeba se najdou děti, které mají k zahradničení vztah. Jak je to s lektorskou základnou? Ta se, myslím, letos zase o něco rozšířila, což je jedině dobře. Od kdy se z kroužky v DDM Váška začíná? Nejdřív musíme počkat, aby se nám děti přihlásili, takže začínáme ne úplně hned teď na začátku září, ale začínáme poslední týden v září. A ještě určitě musíme říci nějaký kontakt na vás a webové stránky? Webové stránky všeobecně známe www.dodomováška.cz, kde najde každý veškeré podrobnosti k těm kroužkům i k platbám za kroužky a k ostatním akcím také. V jaké výši se pohybují poplatky za kroužky? Všechny kroužky u nás stojí stejně. Když se dítě přihlásí na první kroužek, tak zaplatí na celý školní rok 500 korun a když se přihlásí na jakýkoliv další, tak už jenom 150 korun na celý školní rok. Nabídka je velmi široká. Teď už záleží na dětech, co si vyberou.